Let's look at what the definition from November 1st, 1950 of the bodily assumption of Mary. Pojďme se tady podívat na to, jaká je definice ohledně tělesného nanebevzetí Marie z 1. října roku 1950. Since then, the Universal Church, od té doby obecná církev, in which the Spirit of Truth flourishes, ve které přebývá a roste, ve které přebývá Duch Svatý, who infallibly directs it to achieve a knowledge of revealed truths, který neomylně církev vede a neomylně ji zjevuje nejrůznější pravdy, has through the course of the ages repeatedly manifested its own faith. Tak nám v průběhu těch staletí znovu a znovu ukázal na pravou víru. And since the bishops of the whole world with almost unanimous consent A také díky tomu, že biskupové, kteří jsou po celém světě, téměř jednotně souhlasili, request that the truth of the bodily assumption of the Blessed Virgin Mary into heaven be defined as a dogma of the Catholic faith. Souhlasili a požadovali to, aby učení ohledně tělesného nanebevzetí Marie bylo ustanovené jako dogma církve. A truth which is founded on the sacred scriptures. To pravda, která je založená na svatých písmech. I stopped for a moment and go, eh? Já bych se tady jenom zastavil a řekl k tomu, co? Has been fixed deeply in the minds of the faithful in Christ. Víra, která je hluboce zakořeněná v mysli věřících. Well, except for 1,000 years. Ale ne prvních 1000 let. Has been approved by ecclesiastical worship even from the earliest times. Víra, která byla potvrzena církevním uctíváním i v těch prvních staletích. Except for the earliest times. Až teda na ty úplně jakoby prvotní. Is quite in harmony with other revealed truths. Tak je v souladu a v harmonii s ostatními zjevenými pravdami. And has been splendidly explained and declared. A byla úplně nádherným způsobem vysvětlena a vyhlášena. By the zeal, knowledge and wisdom of the theologians. Schopnostmi a moudrostí a vášní našich teologů. We think that the moment appointed in the plan of a provident God has now come. Myslíme si, že ten moment, který byl určen naším Bohem, právě nastal. To proclaim solemnly such an extraordinary privilege of the Virgin Mary. Ten moment, kdy tady my chceme vyhlásit tuhletu jedinečnou pravdu ohledně naší Panny Marie. Accordingly, by the authority of our Lord Jesus Christ, A také autoritou našeho Pána Ježíše Krista, of the blessed apostles Peter and Paul, našich požehnaných apoštolů Pavla a Petry, and by our own authority, a také naší vlastní autoritou, we pronounce, declare, and define vyhlašujeme, prohlašujeme a deklarujeme, that the dogma was revealed by God. Že toto dogma bylo zjeveno Bohem. That the Immaculate Mother of God, že neposkvrněná Matka Boží, the ever Virgin Mary, ta věčně panenská Panna Marie, after completing her course of life upon earth, potom co dokončila svůj běh života na této zemi, was assumed to the glory of heaven both in body and soul. Byla vzata do nebe, tělesně i duchovně, její tělo i její duch. Now, before I go on, I want to point something out. Než budu pokračovat, tak vám chci jenom něco zmínit. Other than once again the claim this is a dogma that has been revealed by God. Opět jsme tam zaslechli, že je to dogma, které bylo zjeveno Bohem. This definition does not determine whether Mary did or did not die. Tak tato definice nám neříká, jestli Marie zemřela nebo nezemřela. You can believe that Mary died and then was bodily assumed. Můžete věřit tomu, že zemřela a potom byla tělesně vzata do nebe? Or that she did not die, and hence right at the point of what would have been her death, she was bodily assumed. A nebo že byla vzata do nebe před svojí smrtí.
Both are allowable opinions according to this definition. Takže obě tyto věci, můžete tomu věřit jedním nebo druhým způsobem, obojí je přijatelné. Therefore, if anyone, which may God forbid, should dare either to deny this, to znamená, pokud, ale ať se tak z boží vůle nestane, pokud by se někdo odvážil a toto zapřít, or voluntarily call into doubt what has been defined by us, a nebo dobrovolně by pochyboval o těchto věcech, které my jsme ustanovili, he should realize that he has cut himself off entirely from the divine and Catholic faith. tak by si měl uvědomit, že sám sebe odříznul od katolické víry. Now, let me find, you're just going to love this, I know, but I need to read you another prayer. Já vám chci přečíst ještě jednu další modlitbu, akorát ji musím nejprve dohledat. Some of you, while looking for that prayer we read earlier, stumbled into a book called The Glories of Mary. Je tady taková kniha, která se jmenuje Glories of Mary, to znamená, já nevím, vyvýšenost, oslavování Marie. By a man by the name of Alphonsus de Liguri. Ten člověk, který ji napsal, je Alphonsus de Liguri. I had to read this book when I wrote my own book on Mary back in, I think it was 1999. Já jsem tu knihu musel přečíst, když jsem psal svoji vlastní knihu ohledně Marie 1995. Někdy v roce 1999. It was spiritually oppressive to have to read through this book. A opravdu číst tuhletu knihu bylo pro mě velice duchovně služující. So I don't read these just simply for their shock value. Takže já si tyhle ty knihy nečtu jen tak jako pro legraci. I mean, they are shocking. Oni jsou šokující tyhle ty knihy. But there is something we should be hearing from them and learning from. Ale je něco, co potřebujeme slyšet, když je čteme a potřebujeme porozumět tomu, co oni komunikují. That prayer I read for you a few hours ago, where you pray for Mary to deliver you from the flesh, the devils, and Jesus. Ta modlitba, kterou jsme četli na začátku a před několika hodinami, kdy se modlíte k tomu, aby vás Marie vysvobodila od hříchu, od těla, od satana, od Ježíše. Where does something like that come from? Kde to má svůj původ, něco takového? It would never cross my mind to think of praying to Mary to deliver me from Jesus. Mě by nikdy nenapadlo, abych se modlil k Marii, proto aby mě zachránila, uchránila před Ježíšem. But when you read Liguri, ale když čtete tohoto autora Liguriho, and by the way, Liguri has been made what's called a doctor of the church. A mimochodem Liguri byl ustanoven jako doktor církve. Jako církevní doktorát. Like Thomas Aquinas. To znamená, on je na stejné úrovni jako Tomáš Akvinský. That's the highest level of scholarly authority. A to je ta nejvyšší úroveň, které můžete v římskokatolické církvi dosáhnout na té učenecké úrovni. His book's gone through 800 editions. 800 editions? Editions. Jeho kniha prošla 800 edicemi. So this is not just something over on the side. This is mainline belief. Takže tohle to není nějaká pofiderní víra někde na straně. Tohle je přímo jádro toho problému. And when you read it doesn't take you long. A když ji čtete, tak vám nebude trvat dlouho. To start picking up on consistent themes about Mary. Abyste objevili znovu opakující se témata ohledně Marie. And in this one last section I'll read to you, you get to see what those themes are. A v této sekci, kterou já vám přečtu, která je ke konci té knihy, uvidíte, co jsou ty opakující se témata. Okay. On this account it was, says Saint Bernard,
Saint Bernard říká, že to bylo v tuto dobu, that the eternal Father, wishing to show all the mercy possible, kdy se nebeský Otec rozhodl, že nám zjeví plnou milost. besides with giving us Jesus Christ, our principal advocate with him, Krom toho, že nám dá pouze Ježíše Krista, našeho obhájce, was pleased also to give us Mary tak se rozhodl nám dát také Marii, as our advocate with Jesus Christ. jenž bude naší advokátkou společně spolu s Kristem. There is no doubt, the saint adds, Není pochyby o tom, that Jesus Christ is the only mediator of justice between men and God. že Ježíš je tím jediným prostředníkem, skrze kterého plyne spravedlnost mezi Bohem a lidmi. That by virtue of his own merits and promises, Který skrze své vlastní zaslíbení a své vlastní záslužné skutky he will and can obtain us pardon and the divine favors. může, a také to tak udělá, nám přinést odpuštění a Boží milost. But because men acknowledge and fear the divine majesty, Ale protože se lidé bojí božského majestátního Boha, which is in him as God, nebo toho božství, které je v něm, protože on je Bohem, for this reason it was necessary to assign us another advocate, tak kvůli tomuto bylo zapotřebí, aby nám byl dán další obhájce, to whom we might have recourse with less fear and more confidence. ke kterému my můžeme přistupovat s méně strachem a s větší jistotou. And this advocate is Mary, A tímto advokátem je Marie, tímto obhájcem je Marie. than whom we cannot find one more powerful with his divine majesty, One more time, please. than whom, Mary, Uh-huh. than whom we cannot find one more powerful with his divine majesty, Ne, or one more merciful towards ourselves. nemůžeme najít nikoho mocnějšího nebo milosrdnějšího k nám než Marie. The saint says, Christ is a faithful and powerful mediator between God and men. Kristus je mocným prostředníkem mezi Bohem a lidmi, But in him men fear the majesty of God. ale v Kristu se lidi bojí Božího majestátu. A mediator then was needed with the mediator himself. A tak proto jsme potřebovali prostředníka mezi naším prostředníkem. Nor could a more fitting one be found than Mary. A nebyl nikdo lepší, kdo by splňoval funkci prostředníka mezi naším prostředníkem, než samotná Marie. There you see the real issue. A tak zde leží to jádro problému. Jesus is viewed as the mediator of justice. Ježíš je představován jako prostředník spravedlnosti. He is the king of power. On je ten král, který má moc. And so we fear him. A proto my se ho bojíme. We need a mother figure. Potřebujeme osobu matky. Someone who will be merciful. Potřebujeme někoho, kdo bude milostivý. And we all know that, when dad's angry, we go to mom. Každý jeden z vás víte, že když se tatínek zlobí, že jdeme za maminkou. And so that's what is behind this piety that would cause you to actually pray to Mary to protect you from Jesus. A tak to je to, co leží za formou této určité zbožnosti, která vede lidi k tomu, aby se modlili k Marii. Because, as that prayer said, by one prayer from thee he will be appeased. Protože tak, jak jsme slyšeli v té předchozí modlitbě, když se modlíte k Marii a říká, a bylo tam řečeno, protože tvojí jednou modlitbou on bude upokojen. So this is truly the impulse that gives rise to this type of piety. A tak tohle je ten impuls, který potom vede k této formě zbožnosti nebo uctívání. Jmenuje se piety.
uctívání Marie, nebo to správně nazvat. Let me just show you a quick graphic here. Have you had any, what are the major Marian appearances around here? Máme tady kolem nás někde blízko místa, na kterých se zjevila Marie, kterých víme? Moment. I guess we do. Yeah. The guy said that his bathroom, so. Oh, great. Don't let the world know. They'll all be in your bathroom before long. Everywhere around the world, we have Marian apparitions. Ale po celém světě lidé oznamují, že se jim zjevila Marie. Back about 1999, we have this one you see on the screen. A tady ten obrázek, který vám ukazuju, je z roku 1999. This building was once a bank building. Tato budova byla v minulosti bankou. And then the banco closed over. A potom se ta banka zavřela. And they sold the building to a car dealership. A byla prodána a ten nový majitel ji proměnil v autosalon. The Ugly Duckling car dealership. Takový ten opravdu jakoby hodně špatný, ošklivý autosalon. And whoever had the top office up here, a člověk, který byl v té kanceláři tam někde nahoře, there had been a palm tree right outside the window. Tak přímo před jeho okny končil vrchol palmy. And he wanted to be able to see out his window. A on chtěl být schopen z toho okna mít výhled a ne čučet na palmu. So you can see how tall it was, because see there's a similar palm tree right there. A tak vy vidíte, jak ty palmy jsou vysoké, protože tam vidíte ty ostatní palmy. Well, they had a irrigation system that actually went up the tree and watered it from the top. A ten způsob, jakým oni se starali o ty palmy kolem té budovy, bylo, že měli zavlažovací systém, který vedl nahoru a ze shora ty stromy byly zavlažovány. And so when they cut the palm tree down right here to give the guy his view, a když tedy jednu tu palmu seřízli proto, aby ten člověk v kanceláři mohl mít dobrý výhled, the water that had gone onto this reflective surface on the glass formed what you see. Tak ta voda, která nyní začala šplíchat na tu skleněnou fasádu té budovy, tak utvořila tento obrazec. And of course it's Mary. A samozřejmě tam vidíme What else could it be? Marii, protože nikdo jiný by to být nemohl. And so there's a gas station about, well, it's not where the picture's taken, but it's farther back from where this picture's taken. Kousek dál je benzínová stanice. And so one day there's this guy sitting there filling up his car, and he looks over at the car dealership. A tak jednoho rána člověk si plní auto benzínem a kouká se tady na tu budovu, kterou máte na obrázku. And it's like, it's Mary. A říká, to je Marie. And so he calls somebody else up, and people start gathering in the parking lot. Zavolá někomu dalšímu, ten další zavolá někomu jinému a najednou parkoviště je plné lidí. And eventually there's so many people that they can't sell cars. A najednou je to tak plné, že nemohou ani prodávat auta. And so a Marian group, a group that promotes the Roman Catholic views about Mary, Tak skupina, která jejíž hlavním posláním je propagovat tyhle ty různé mariánské věci, bought the building for $1.2 million. koupila tu budovu za $1,2 milionu. And they built an altar out front where they said masses. A před tou budovou postavili oltář, u kterého mají mše. And the city started having problems because of all the traffic and the people coming here. A město začalo mít problémy se zácpami, protože tam začalo proudit velké množství lidí. And then one night, A potom jedné noci it ended. to všechno skončilo. Because somebody over at the gas station had a really powerful slingshot. Protože někdo u té benzínky si pořídil hodně ostrý prak.
and they demarianized the building. A oni zbavili tuhletu budovu její Marie. So now here's this Marian group that spent $1.2 million on a demarianized building. Takže teď to jediné, co zbylo téhleté skupině, která propaguje Marii, je zhruba 30 milionová budova v korunách, která už nemá Marii. But they tried to sort of keep on going. Ale oni se snažili vytrvat a pokračovat. You know, they put up pictures of where Mary had been. Oni tam vylepili obrázky toho, jak to vypadalo v minulosti, když tam ještě Marie byla. And I actually visited shortly after Mary had gone bye-bye. A já jsem tu budovu navštívil krátce po tom, co tam Marie už byla vysklená. And I went downstairs and there was a room where you could pray. Tak jsem šel do té budovy, šel jsem tam do té jedné spodní místnosti, tam byla místnost, která byla proto, abyste se mohli modlit. And there were women there that would have words from Mary. Byly tam ženy, které dostávaly zprávy od Marie. It was very strange. Bylo to hodně divné. But this type of thing happens everywhere and with regularity. Ale tohle je něco, co se děje po celém světě velice fragmentovaně. And the reason is because in the experience of many Roman Catholics, proč? Protože v té zkušenosti mnoha římských katolíků Mary is the spiritual individual to whom they have the closest relationship. Tak Marie je tou duchovní postavou, ke které oni mají nejblíže a ke které oni mají nejhlubší vztah. They pray to her, modlí se k ní, they seek her intercession, a touží potom, aby ona se za ně přimlouvala, they're entrusting themselves to her. Svěřují jí svoje životy. John Paul II, papež Jan Pavel II, his papal coat of arms, the seal, the papal seal that he would have, tak ta jeho papežská pečeť, kterou on měl, said totus tuum. tak na ní bylo napsáno totus tuum. In Latin it means totally yours. A v latině to znamená naprosto tvůj. But it was part of the longer phrase. Ale tohle je součástí delší fráze. Totus tuum su Maria. Totus tuum su Maria. Totally yours, Mary. Naprosto tvůj, Marie. And so, just what, I think 3 days ago, Francis on Twitter. Myslím si, že to bylo před 3 dny, kdy František napsal na Twitter. I forget which nation he was referring to, but nevím už, o kterém národu mluvil. But he said, we dedicate all those suffering Christians in that nation to Mary and to her protection. Ale napsal, odevzdáváme všechny trpící lidi v tomhletom národě Marii a její ochraně. So, this isn't going away anytime soon. Takže tohle jsou věci, kterých se jen tak nezbavíme. And last thing, then we'll take questions. A poslední věc, kterou chci zmínit. There is a fifth Marian dogma that millions of Roman Catholics have asked the Pope to declare as a dogma. Je páté mariánské dogma, které miliony a miliony katolíků požadují po papeži, aby prohlásili jako dogma. I've already mentioned it to you, but it's not yet a dogma. It's a doctrine that has been taught, but it's not a dogma yet. A já jsem vám to již zmínil, takže momentálně je to ve stádiu doktríny, učení, které je vyučováno, a oni touží potom, aby to bylo povýšeno na právě ten status dogmatu. And that is that Mary is co-redemptrix. A to je skutečnost toho, že Marie je spolu vykupitelka, co-mediatrix, spolu přimluvitelka and advocate for the people of God. A obhájce Božího lidu.
And as I said, millions of petitions have been turned in to the Vatican from the faithful. Millions of signatures have been turned in to the Vatican from the faithful, asking that this be made a dogma. A Vatikán již přijal miliony podpisů té petice, která usiluje o to, aby toto se stalo dogmatem. So, I know that's a lot of information. Je mi jasné, že jste dostali mnoho informací, but my hope is that in dealing with the areas that we have focused upon, you've been given a sound foundation for understanding where Roman Catholicism has left biblical Christianity. ale mojí nadějí je, že skrze tyto informace jste mohli vidět, kde a jakým způsobem římský katolicismus se naprosto odklonil od biblického křesťanství.